Dobrý den, já vás tady vítám na dnešním teda losování bytu pro rodiny s dětmi. Nebudu vás dlouho zdržovat, za prý z důvodu, že tady máte děti, za druhý z toho důvodu samozřejmě, že máme nějaké epidemiologické nařízení, takže bychom se neměli ve velkém shromažďovat dlouho. Moje jméno je Jan Slavík, jsem vedoucím oddělení hospodaření a evidence majetku města. Na starosti máme i správu městských bytů. Všichni jste teda podali přihlášky do výběrového řízení, splnili jste podmínky, které byly ověřeny na místě, následně ještě po losování budou znovu prověřeny veškeré vlastně vaše údaje, které jste dodali, a dojde ještě k prověření. V tuhle chvíli tedy budeme losovat byty, budeme losovat postupně podle žadatelů, takže začneme losovat byty, kde je nejnižší počet žadatelů, a postupně půjdeme k dalším a k dalším bytům. Takže první byt, který budeme losovat uchazeče o byt, bude byt na Gočárově třídě 760. Byl to ve výběrovém řízení byt číslo 2. Jedná se o byt 1+2 o 103 metrech čtverečních ve čtvrtém podlaží. Tak, teďka tam dáme teda tři míčky. Jeden uchazeč je vyrazený 25 a 78. Vždycky vylosujeme v uzovkách vítězného uchazeče, kterému potom bude, pokud splní, teda prověříme, že všechno je v pořádku, bude nabídnuto uzavření nájemní smlouvy. V případě, že by smlouvu neuzavřel, tak losujeme dva náhradníky. Jo, s tím, že tedy, když ten vítězný uchazeč neuzavře smlouvu, tak se obracíme na prvního vylosovaného náhradníka a případně na druhého vylosovaného náhradníka. Jo. Takže vylosovaným vítězným je číslo 78 a prvním náhradníkem tedy překvapivě číslo 25. Tak. Tak, každý z vás má vlastně svoje jedinečné číslo a pro to losování máme. Tak, teďka druhý losujeme byt ve Střelecké 748. To bylo pořadové číslo bytu 9. Tak, nyní vylosujeme zase vítězného uchazeče, číslo 77 a prvního náhradníka, číslo 90 a druhého náhradníka, číslo 35. Tak, vrátíme se míčky. Tak, třetí byt v pořadí, u kterého budeme losovat, je byt v ulici Pod Zámečkem 1836, 0+2, 44 metrů čtverečních. Pod Zámeček.
Tak, nejprve opět vítězné uchazeče. Číslo 36. Prvního náhradníka. Číslo 63. A druhého náhradníka. Číslo 34. Tak, nyní budeme losovat byt na Gočárově třídě 760. Bylo to pořadové číslo bytu 3 a byl to byt v pátém podlaží 1 plus 3, 104 metrů čtverečních. Tady máme 11 uchazečů. Tak opět jsme nejdřív vítězného uchazeče. Číslo 84. První náhradník 45. A druhý náhradník číslo 8. Tak, další v pořadí bude byt v Gagarinově ulici 588. Bylo to pořadové číslo 8. Byt o dispozici 1 plus 1 v pátém podlaží. Výměra 64 metrů čtverečních. A tady máme 14 uchazečů. Gagarinka. Já se ho vezmu. Tak, 74. Počkejte se, o tom to máte zaháknutý. Tak, vítězný uchazeč má číslo 44, první náhradník číslo 1 a druhý náhradník 11.
Tak, další byt, který bude předmětem losování, je byt na adrese Dukelská 812. Pořadové číslo výběrovým řízení bylo číslo 6. A jedná se o byt o dispozici 1+4 v druhém podlaží 115 metrů čtverečních. Dukelská. Tady máme 23 uchazečů o byt. Tak, vítězný uchazeč číslo 26, první náhradník 23 a druhý náhradník 72. Tak a další byt, o který budeme losovat, je byt na adrese Divišova 830, pořadové číslo bylo 4, jedná se o byt o dispozici 1+2, 68 metrů čtverečních v pátém podlaží. A tady v tom případě máme 27 uchazečů. Jo, sedmičku ještě. Jo. Tak pardon, beru zpět. Já jsem byl moc rychlej. Teďka bude Gočárova třída. Gočárova třída 760/21, už to vidím. To byl pořadový číslo jednička. To je 1+3, 104 metrů. A tam máme 24 uchazečů. Thank you.
Tak, vítězný uchazeč má číslo 54. První náhradník číslo 70. A druhý náhradník 87. Tak. Ano. No. Takže teďka budeme losovat tu divišovku 830. Takže vítězný uchazeč. První náhradník 6 a druhý náhradník 15. Poslední byt, který teda byl losován, je byt na adrese Jungmanova 1393. Byt to v dispozici 1+3, 84 metrů čtverečních v pátém podlaží. No. A tam máme teda 46 uchazečů. Šest, devět.
60. Tak. Vítězný uchazeč má číslo 17. První náhradník 39. A druhý náhradník 6. Tak to je pro dnešní den všechno. Jestli jste někdo uspěli, tak gratuluju, pokud ne, tak příštím roce budeme zase vypisovat výběrový řízení, tak zkuste štěstí v příštím roce.